Takže čau, do nového videa. Dneska se tady dohrajeme Cheese Escape Chapter 2. Dneska jsem tady s nějakým Torikminem a s nějakou kozou. Čus. Tak jdeme do té dvojky. Goofy a koza. Co to je? Goofy a koza. Tak já tam... Running. Tak jo, ty zase určitě víš, jak, co dělat, takže zase doprovázíš ty mě a absolutně o tady tý hře nic nevím. Ano. V minulém videu jsme dohráli Chapter 1 a dodělali jsme ten boss fight tý krysy. Yes. A to je vlastně po té části, kdy teďka vlezeme do té koule svítící. No to dobrý. Tak tomu nebudu vyjádřovat. Uju. Radši tak ne. Tak. Hop. Takže co tady? Oh no! Jo, dělej. Hele, už víš kam jít. Hej, ale já to mám bez zvuků. OK. Počkej, excuse me, bro. Počkej, ale proč tam mám ty zvuky? Halo? To se mi také jednou stalo. Jo, že tady... Ne, pořád mi to nemluví. Kámo, já se totálně podělám. Hele, ale to natáčí taky. Já to nenatáčím. Jako, no to je jedno, když nebudeme mít tu kacénu na konci s těma titulkama, teda s tím zvukem, to nebude vadit, asi ne. No. Barararara, biri. Barabara, biri. Mám tady krásný plank, se kterým tě moc rád přetáhnu, teda co? Ať dám mě přetáhnout. Ten plank dáme samozřejmě sem. To by se zase bugnul v ruce, ten plank. Jo, já ho nemám v ruce, ale to by se taky bugnul v ruce. To tady nejdám, pojď zpátky. Půjdeme zpátky na tuto zem a máme to kratší. Okay. If you play Pokemon Go, use this sound. I wanna see the strongest... Kde to jsme, jo? Tady jsme. Jo, já jsem viděl ten tvůj nový short. Jsem natočil video a za jeden den to už má přes 100 zhlédnutí, takže pohoda. Potřeba. Tady červený. Ten červený klíč. Vem klíč. Máš ho? Tak, jo. Dobrý. Počkáme na Krysy. Jsem přiběhne. Jo, nemám. On Ty máš plank nebo pořád je bubny v ruce? Tak jdeme tudy, pojď. Já vím, kde je červený zámek. OK. Ale musíš ranovat, protože možná nás ta Krysa dohoní. Ztratil. Ne, ono tam je Krysa. Ono tam je Krysák. Co to bylo za zasyčení? Ona mě zabila. Myslím, že neříkej to slovo, že jsi umřel. Umřel. Nechci dělat znova. Krysa by tady musela přiběhnout. Já už vidím. Wow.
musíme dělat, ale teď, když nemám nic. Mm-mm. Tak vám ten... Takže vezmeme ten a jdem na to místo, kde jsme byli. Já jsem tam nevzal ten cheese. Jo, tak jdeme tam za ten k tomu červenému klíči, který Jo, však jo. rád strčím do místa. Kámo, počkáme rád na Kristu. Ne, budem. Ale musíme mít jistý to, že na to Kristu nenarazíme. Nenarazíme. A už je tady. Kam jsi šel? Já tě musím dohnat. Počkej, pojď zpátky. Dělej. Jo. Kristus sem přiběhne. Už je tady. A dělej. Pojď a ranuj. Budeme ještě počkat? Kde jsi? Je tady. Jo. Tam byl Tady, pojď. Ona tam vysí. Ona jde Krisa po nás. Dělej. Jdi do toho zámku. Nebere. Vzal jsi ten sýr? Jo. Tam tady před zámkem. Já vím, já ho už mám. Tady jdeme. Budou mi nějak potřebný ten modrý a zelený klíč? Ano, to budem. Teda, Ne, to dáme. No, potudy. Tady je kódík. A kód je 1, 2, 9, 7, 3, 4. A i to, když tak napíšu. Nebo si to pamatuješ. No, hej? 1, 2, 9, 7, 3, 4. 1, 2, 9, 7, 3, 4. Jo. Aha. Tak a můžeme jít směle do portálu. Jdeme. A musíme se vrátit pro modrý klíč a žlutý. Viděl jsi Krysíka, jak na nás vyjel? Jo, viděl. Mně se plánuje tak jsme tady. Jdeme pro modrý a žlutý klíč? Modrý zámek. Pojďme na Krysíka. Já potřebuji totiž ty 2 klíče. What the fuck? Oh, jo. Rychle, už je po nás. Jdeme tudy? Jdem pro modrý, jo? Jo, jdeme pro modrý. Máš ho? Nemám, já mám jenom červený. To ne. Dobrý, jdeme. Dobrý, tak ti pomůžeme sehnat ten modrý No. Ne, mě jsem se pogulil. Tak se zabij. Počkej, já se jenom něco přinesu, ještě tam nechoď. No. Jo, vím. Tady jdeš? Jdem?
Ty bys poslal nějakou fotku. A to by někdo musel vnímat. No. Nebylo tam? A kdyby se otevřela, zavolala na něj. No, určitě by nebyla venku na lišti. Ale taky někdo, ale pouště nepouštěla. Nevadí, ale když je tam slyšíš. Máme 10 vejček. Lapečku. Tam jdeš? Jo, jdeme. Takže jdeme obou dvou sehnat klíče všechny zase. Dej. Tak, jo. Tak za prvé půjdeme tady pro modrý klíček. Já spadl. Nespát. Máš štěstí, že jsi nespát. Bereme modrý klíčo. Ne, vůbec tady. Ne. Musíme jít ještě dolů do té díry. Díry musíme. Tam. To ten žlutý klíč, protože ještě budeme potřebovat jeden plank. Takže tady zahučím do díry. Mhm. Bereme žlutý klíč. Pidip. A jdeme. Ten vypadá bez jumpscareu. Jo. Tak. Úkol číslo 1. Modrý zámek. Úkol číslo 2. Vzít plank. Úkol číslo 3. Dát ten plank sem a vzít zelený klíč. Okay. Za třetí dostat do zeleného zámku a říct ti, jak je to těžký. Jdeme. Počkáme na krysíka. Ryso. Čau. Co to je? Oh. Už jde, no? Už jde. Ne, dělej, musíme jít. Pojď tady, zkrátka. Já vždycky jdu za tebou, nemusíš se ohlížet, já vždycky půjdu za tebou. Ježišmarja, kudy jdu? Pojď. Ne, tudy ne. Tudy vezmeme Sejra. Okay. Pojď. Ranuj. A modrý zámek je tu. Doufám, že nespadneš. Jestli spadneš, tak seš mrtvej. Kdy? Dobrý. Já se bojím, že spadnu. Já se taky bojím. Dobrý? Dobrý. Máš ho? Jo. A jdeme, hurá! Takže už máme 2 zámky hotový. Tady to si vypadne až na to předposlední. Zelený zámek si dám nakonec. Protože je ze všech nejtěžší. A kde je ta plenka, co jsme měli vzít? Tak jdeme. Ne, sorry.
Bych to otočil. Někde je krysa. Jdeme sem. Plán. Počkej, já nemám tady. Počkej, pomoc. No, Jdem plán. tady. Pohoda. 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 Jdeme tady. Bro, ta hra má něco společného s Doors? Ne, nemá. Jdeme. A rychle, než sem přijde krysa. Je. Dobrý. Jdeme dolů. Mhm. Tady jsou v podstatě jenom... Pojď. Tady jsou v podstatě jenom projdem. Ují. A mám green key. Ano. Jo. Ují. Banger. Tak. Další úkol. Sebrat další síry, které se někde schovávají. Například tady. Ten If you are gay, use this sound. tak. Kde jsou další sírky? Takže, počkej, kolik? Kolik máš? Já Mám jenom 9 sírů, ty máš taky 9 sírů, je 12 sírů, takže nám zbývají ještě 3. Tam proběhla krysa, kámo. On jde podle mě... Taky jsem viděl. Takže... Oh! Já nevím, kde mám vzít další síry. A? Vzali jsme tady jsme vzali. Pojď. A teď dělej. Jde krysa, za námi. Ne, dobrý, už je. Okay. Jde po týpkovi. Tak jo. 10, 11, 12. Jo, dobrý. Pojď. Holy. Are you ready for the green door? Pomoc, I'm stuck. Blbý. Mně zmizel zelený klíč. Ne, já ti prosím. Tobě taky. Mně nezmizel, já ho mám. Tak jdem pro něj znovu. Tak nejdřív půjdeme po tamto druhou cestu. My doslova potřebujeme jenom ten zelený klíč. Mhm. Škát, tady, Tak, tady a tady. máš ho. Jdeme. If you like barbecue. Jdeme tudy. Jo. A jdeme do zeleného zámku. Do zelených dveří. Dobrý. Jo, ten je tady, jo. Ale já se docela na to moc netěším, protože docela mi to nelíbí. Neskakej tam ještě. Oh, Za 3. tam je. Je na teď. Dělej. Jo, tam. Utíkej, pojď se za mnou. Prostě utíkej. Za náma je nějaká velká obří krysa. Prostě se nevšiml ty dveří. Nevšímej si. Skoč parkour. Ježiš. Mám to. Ty jsi to dal. Ano. Oh my god. Takže, vezmeme 11. sír a neklikej na tlačítko. Tak. Okay. Poběžíme o život. Teď je jedno, jestli umřeme nebo ne. Teďka nepotřebujeme klíče. 3, 2, 1, hrajem. Dělej. Otevři to. Jdeme. Krysa. Ale ne. Ale máme to. Ano! 12. Je! Prostě utíkej. Kámo. Poslední rán. My to dáme. Ano! My jsme nejlepší. Nejsme, ale to je jedno. Jo! Ano, kryca za náma nemůže. Nemůže. O, co to je?
Tak, počkej. Sedni si. Tak, já zmačnu tlačítko a jedem. Ne, jeď! Sedni! Tak, sedím. Tak, vystupovat. OK. Pomoc! Mě tam nechce teleportnout. Jo, už. Kam mám jít? Jdu si do toho bílého portálu. A tam se ti objeví. Jsem tam. Jo, tady se ti objeví kacena. A jo. Ale já už to vidět nemusím. Ty se na to můžeš podívat. OK. Hele, ty dobře umíš nějak angličtinu, tak si to zkus jakože to přeložit. Mhm. OK. Cheese experiment. Sírový experiment. Employee, can you help me? Jasně. Something happened. Co se to stalo? Disappearance. Condemnation. I have to... To je goofy. Attention. Systém se vypnul. Někdo neví. Error. Něco se špatně stalo. OK. Oh. You something seems to have gone wrong. Co by se stalo špatně? Co se děje? Tahle osoba... Opustila cyklus a vrátila se do našeho světa. Jo. A tomu se říká The End. The end. Tak jo. Jak jsem to měl, prostě se tam něco stalo, bla, bla, bla. No, bla, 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 bla. Tak čus.